Ahoj, zdravím u nás Megapixelu Davida Kašpárka. Čau. Čau Davide. Čau Ondro. Jak se dneska máš? Hele, super, díky za pozvání, že jste mě pozvali do videa. Už jsem tu dlouho nebyl. Super. Pro ty, co ještě Davida neznáte, tak David je DI specialista ve firmě Sony, ale proto jsem se ho dneska nepozval. David nejenom, že pracuje pro Sony, tak je zároveň i kameraman, střihač, režisér filmů. Všechno v jednom. Všechno v jednom. A chtěli bychom se s Davidem podívat na to, jak se vlastně točí videa, filmy a co všechno za tím stojí, včetně techniky. Davide, co tě vedlo vlastně k natáčení? To začalo nějak vlastně před lety, už bude docela dlouhá doba, když já jsem se rozhodoval, co chci dál jako dělat. Nějak mě to víc vedlo vlastně přes různý filmový umělecký zaměřený tábory, ještě na základce, jak jsem se dostal vlastně na určitý filmový tábory, kde se mi to víc jako rozběhlo, pak jsem víc času animoval, dělal jsem spíš grafiku, pak se to nějak zlomilo při výběru přes střední, tak jsem si vybíral nějaké obory, které by mě bavily a nějak jsem skončil u filmu a v té době už jsem začal vlastně točit krátké videa, nějaký interní televize pro nějaké značky, což mě začalo víc naplňovat a zjistil jsem, že bych to chtěl dělat dál a že mě to s tou technikou baví pracovat. Tak jsem u toho nějak takhle zůstal, no. S jakou technikou si třeba začínal natáčet? Hele, popravdě já jsem začínal natáčet na starý HDV Sonce. Začínal jsem, úplně moje první technika byla JVC kamera, nějaká handka s integrovaným 80GB harddiskem, což bylo prostě na tu dobu velký halo, prostě nikdo to tady neměl. Pak jsem to měl nějaký soňácký minikompakt, nějaký Cybershot, to byly dvě věci, kterýma jsem začínal natáčet. Potom jsem dostal vlastně úplně vtipný na začátku, že jak jsem se dostal k Sony, tak vlastně můj první foťák, s kterým jsem začal víc pracovat, protože jsem víc animoval, ty foťáky neuměli většinou točit ještě v té době, nebo na ně nebyli spíš foťák, který uměl natáčet, jak stál hromadu peněz. Já jsem po otcovi zdědil jeho vlastně první foťák, digitální větší, což byla jeho Sony Alpha A100, což byla první digitální zrcadlovka od Sony, což je hrozně vtipný. Jsem začal na Sony, skončil jsem na Sony. A o tom jsem se dál vlastně přesouval přes různé značky, vyzkoušel jsem spoustu Canonů, vyzkoušel jsem Fujiny, Nikony, vyzkoušel jsem toho fakt fůru. A pak jsem vlastně na dlouhou dobu skončil na 5Dčku Mark II, to už vlastně každý ví, co to je vlastně za legendární foťák, s kterým jsem pracoval. Každý ho měl, každý pořádný filmář a když vyšla první A7, tak jsem přišel vlastně do toho kroku těch A7, kde jsem zůstal až do dneška, ale mezi tím jsem vyzkoušel ještě spoustu dalších technických zařízení, jako byly vlastně Fujiny, Olympusy, všechno další, abych měl takový spíš přehled v té technice i co se děje na poli jiných značek. Když se podíváme třeba na tvoji tvorbu, máš nějaký třeba tři projekty, na který jsi nejvíc pyšnej? Pro mě úplně jako z těch největších projektů, na kterých jsem pyšnej, tak určitě byly vlastně reklamy, co jsme dělali pro T-Mobile, které byly vlastně pro zahraniční T-Mobile. Teď nevím, jestli to bylo přesně, myslím, že německý, což bylo pro mě hrozně zajímavé natáčení. Prostě jedná se o velký štáb lidí, většinou jsou to třeba 2, 3, 4 dny natáčení různých pro různé značky. Řešili jsme tam všechno vlastně od světel po vlastně po kameru. Já jsem se tam staral jako first AC o kameru s režisérem a řešili jsme prostě tím, že se to točilo ještě na černobílou Alexu, což není úplně kamera, která je běžně na placech, protože to je čistě vlastně upravený černobílej senzor pro tohleto natáčení a je jich hrozně málo v Evropě, se půjčou pouze jenom z Vantáže, jenom z hlavní centrály, že v Česku není a bylo hrozně zajímavý natáčet s tímhle tým, což mi dalo hrozně moc informací o tom, jak s tím pracovat. Pak to byly třeba projekty pro různé interní televize, pro různé značky, které bohužel nemůžu jmenovat, rád bych je zmínil. A pak většinou jsem pyšnej spíš na svoje projekty, na kterých můžu vždycky pracovat sám a mám na nich vlastně svoji tvorbu, mám tam vlastně všechno pod kontrolou. Já když něco točím, tak mě opravdu nebaví střih. Já nejsem prostě člověk, který sedí 4-6 hodin ve střižně, stříhá to, vymýšlí to.
což není mi úplně můj šále kávy, ale skončil jsem hrozně u toho, že když to teďkomu dám sestřihat, tak se mi to pak nelíbí. Prostě je to úplně něco jiného, s tím já najednou musím pracovat a není to, co si o toho představu. Většinou si já píšu jaký scénář, technický scénář v hlavě, s kterým budu pak pracovat, s kterým pracuju i v té postprodukci, koukám na to, jak by to mohlo vypadat, ale občas se stane, že ten projekt natočím si ty věci, co všechny potřebuju, co jsem si rozepsal, ale sestřihám to naprosto jinak, než jsem si to napsal. A je to fakt jako projekt od projektu. To jsem právě že koukal, že si nedávno natočil na tuhle anamorfní předsádku svůj de facto krátký dokument. Přesně tak. O čem to vlastně bylo? Bylo to v budově Transgasu, což je vlastně budova nad muzeem. Asi všichni dobře znáte, taková ta obrovská kovová věc, spletitá z trubek. Je to pro mě architektonický objekt, já hrozně miluji brutalismus. Je to pro mě v tom ta krásné jednoduchosti a vlastně té velikosti těch materiálů použitých při tomhle těch stavbách. Hrozně mě to fascinuje. Mám rád prostě stavby, jako je třeba kotva od Machoninovej, termál zrovna od nich, nebo různý výdechy metra, který mi třeba zdobí i tady právě ruku. Jsou to věci, které mám určitý stahový nějaký vztah v tom minimalismu, jak se pohybujou, a to mě právě dotáhlo i k tomu natočit takovýhle krátký video o Transgasu. O Transgasu natočilo spoustu lidí, už spoustu videí, ale žádný to video mě nějak nezaujalo a s tím, že jsem teďka víc začal experimentovat s jinou tvorbou, začal jsem se od těch lidí víc oddělit, začal dělat něco originálnějšího spíš pro sebe, tak jsem se vlastně začal víc zajímat o anamorfický skla, což tady v tuhle tu chvíli třeba tahle ta ISCO předsádka anamorfická, která je původně z projektoru, jsou to věci, které jsou pár desítek let starý, tak je to tam vidět, že většina techniky se dělá černá nebo bílá. Tohle to je zrovna takhle hezky bronzový. Většinou u těch skel je hlavní faktor s tím, že mají nějaké vlastně smrštění a roztažení. U těch anamorfických předsádek se to počítá na 1,33x, 1,5x nebo 2x i víckrát. Většinou jsou standardy 1,5x, 2x, tohle třeba 2x smrštěná, takže tam je třeba vidět s tím, že vám to udělá vlastně ten klasický americký záběr, že vám to roztahne to video a nemusíte tam dávat takový ty černý pruhy, co se dělají, aby to mělo taky ten film look, což tady vlastně nemusíte, protože to sklo to za vás dělá, vy to jen v té postprodukci to video natáhnete. Mm-hmm. Tak to je třeba věc, na kterou jsem to využíval a mám v plánu s tím víc experimentovat v tomhle roce a ukázat s tím mnohem víc videí, protože u nás není tolik lidí, co by s tím natáčeli. Jaký výhody třeba v tom anamorfickém sklu ještě vidíš? Pro mě jsou to výhody hlavně v té originalitě, odlišit se od té ostatní tvorby, ale pro mě to hlavně má, začíná to mít mnohem větší film look, než má vlastně jakýkoliv jiný sklo, ať jsou to různý filmový skla, tak tyhle ty skla mají hlavně převážně nějaký fléry, mají neduhy, dělají vlastně taky ty krásné dlouhé fléry, smršťou vlastně ten obraz, takže díky tomu se dostaneme na mnohem víc informací s větší hloubkou ostrosti u téhle skel. Třeba většinou tyhle ty skla mají průměrně vykreslej na full frameu nějakých 90 mm, já tomhle dám třeba 85, což je tak tip-top, ale v té 85 dostanu obrovský široký záběr, s kterým já můžu dál fungovat. Pak jsou to většinou používají ještě různý předsádky, dioptery, zvětšovací skla, což třeba je u toho docela dost nutný použít, protože ty předsádky mají nějaký limit od kolika centimetrů metrů ostřej. Většinou to u nich je nějaký třeba metr a půl, 2 metry, což je hrozně velký skok, když potřebuji nafotit třeba natočit portrét nebo nějaký detail. Což je třeba vidět u toho videa, když jsem točil ten White Brutalism, tam třeba nejsou tolik detailů, tam u té stavby to ani nejde to jak zaznamenat, tam je to spíš o tom celku, jak se to chová.
ale tohle to hrozně pomáhá vlastně při těch dalších projektech. Jediná nevýhoda toho, že člověk si s tím musí hrát, musí tomu postavit nějaký takovýhle obrovský rig. Neudržíš to z ruky. Přesně tak, ona jenom ta samotná předsádka váží nějakých 1700 gramů plus foťák s objektivem, to jsme na nějakém dalším třeba kilu a půl, plus něco, na čem to osadíme, aby nám to drželo dohromady, což může být dalšího půl kila a najednou jsme na hrozně velký váze. Takže když to člověk takto začne řešit třeba nějakýma určitýma monopodama, já to řeším tak, abych to dostal co není nějakou inteligentní váhu, zbytečně to neobaluju dalšíma třeba kompendiem, nějakým náhledovým monitorem podle toho, co potřebuju, ale občas se dostanu prostě na fázi, kdy prostě k tomu budu potřebovat ten odtuk, abych viděl, jak to je natažený, když jsou to třeba nějaký portréty nebo nějaký detaily, kde to je nutný vidět, tak už to pak řeším podle toho, na co to stavím. Je to hodně kus od kusu, video od videa, hodně se tomu budu spíš věnovat tenhle rok, minulý rok na to nebylo tolik času, abych se tomu věnoval, ale myslím, že letos tomu je ten správný čas. Tak když se hezky povídáme o té technice, tak koukám, že třeba tady máš takovýhle pěkný mikrofon. Klasika, lidi si kupují Rodečka, Sennheisery, ty koukám, že máš vyloženě od Sony. Přesně tak. Vidíš tam nějaké jako výhody? Já jsem s tím, že mám Sony rád jako značku, tak jsem měl možnost otestovat spoustu mikrofonů. Sony tam má vlastně spoustu druhů mikrofonů, jak od takhle těch shotgunových mikrofonů. Je to výhoda, že to je vlastně kondenzátorový mikrofon s vlastním napájením, je v něm baterka, takže má svůj předzesilovač, není tomu potřeba další vlastně žádný napájení. Má i nějaký vlastně wind noise, dá se z něj přichází přímo s deadcatem, což je hrozně super věc, člověk to nemusí řešit navíc. A potom, co jsem vyzkoušel vlastně od všech možných Rodeček, Go nebo další, tak jsem většinou skončil u těch sonářských mikrofonů, že mi vyhovovaly nejvíc. I tím, jaký vlastně mají kresbu toho zvuku, kresbu těch tónů a většinou já to stejně používám z 90% jako rucháč, protože většinou točím umělecký videa, kde ten zvuk úplně nepotřebuju, nebo jsou to spíš videoklipy, u kterých už ten zvuk mám hotový, dodělávám si jenom nějaký ruchy, tak ty si dotážu natočit zvlášť, ale mám to spíš na to, abych věděl, co se v tom děje a dokázal s tím pracovat, i kdybych potřeboval. Takhle, když jsme ještě u těch zvuků, tak když si je potřebuješ nahrát fakt v dobrý kvalitě, co se na to třeba využívá u filmu? U filmu máme na to vždycky, je na to vždycky zvukář, který na to má svůj vlastně nahrávací zařízení, který většinou známe všichni, nosí ho na pasu, má ho přes krk nebo to, má k tomu boom pole, má k tomu svoje tágo s mikrofonem a ladí si podle toho frekvence, jak to slyší, což určitě každý zná u filmu, že vlastně vždycky pak nejvíc nevedle je zvukář, když je room tone, že všichni musí být ticho a natáčí si vlastně zvuk té místnosti. Každá ta místnost má jiný zvuk, s kterým se pak pracuje, který se potřebuje využívat u toho filmu, videa, takže tam vlastně se vkládá ten podklad toho zvuku, toho té místnosti, jakou má. Každá ta místnost má trochu jiný zvuk, normální člověk to asi neslyší, ale to takový ten jemný šum, prostě, co ta místnost vydává. Tady to by to bylo třeba v tuhle tu chvíli, by to bylo, jak se tady mluví lidi, odráží se tady různě od těch stěn. Kdyby jsme nemluvili my zrovna dva, tak je to právě spíš taková ta atmosféra, kterou vlastně mi do toho videa, do toho filmu potřebujeme vždycky zahrát. A kdybychom se podívali třeba na nějaký hobíky, který zrovna chtějí začínat s nějakým amatérským filmem, co bys jim doporučil třeba si koupit na ten zvuk? Jestli rovnou tady takhle směrový mikrofon, anebo radši nějaký externí rekordér? By to určitě podle hobíka, když řeknu takhle, je spousta lidí, kteří dokážou natočit skvělý video i s klasickým směrovým mikrofonem, ale dostává se člověk v tu chvíli do nějaký limitace, že ten směrový mikrofon jde jenom tam, kam je namířený. Což je přesně ten problém. Jasně, když to bude hobík, bude mít na to třeba štáb 2-3 lidí, když se mu o to budou starat, jasně, že kameraman nemůže v tu chvíli zvládat i práci zvukaře. Tak je dobrý tomu říct třeba vzít si nějaký vlastně nahrávací zařízení, tam jich mám skvělý, má i nějaký Rode, Sennheiser má svoje externí nahrávací zařízení, což jsou určitě skvělé věci, pak Tascam. Takže to člověk může vzít, nahrávat si to externě. Druhá nevýhoda v tom je, že to musí člověk synchronizovat zvuk s kamerou, což je další práce pro něj, ale je to zase podle toho, jak ten hobík nebo ten člověk, který s ním se natáčet, se tam dál vyvíjet. Je jasný, že může začít takhle se směrovým mikrofonem a může to dál rozvíjet nějakým externím zařízením, což mu zase dává další možnost, že není limitovaný tím zvukem přímo na kameře. Což je velký plus. Vidíš třeba rozdíl, když nahráváš z mikrofonu rovnou do kamery, anebo když využíváš právě že ten externí rekorder v těch formátech, jako je WAV a versus MP3? Určitě v tom je rozdíl už kvalitativní, je to roznát, v tom foťáku prochází v kompresí, připojuje se přímo na to video, takže to už tam je vidět nějaká ztráta kvality, člověk, který s tím pracuje, tak to pozná, ale u toho hobíka mi přijde, že to bude spíš minimální poznatek, než se to tom člověk spíš naučí pracovat a zjistí, jaký jsou tam rozdíly. Ale jinak určitě tam ten kvalitativní rozdíl je vždycky, protože máme zařízení, které nám nahrává a je specifikovaný přímo na zvuk, krom u toho foťáku, kde to dělá vlastně ta jedna krabička pořád dohromady. Když se tady koukám na tvoji Sony, tak ty jsi zmínil i náhledový monitory. Ten jsi
bohužel dneska nevzal, to nevadí. Vidím tady jako vyklopený displej, ale stejně k těm náhledovým monitorům. Mm-hmm. Vím, že se využívají třeba externí rekordery vyloženě, anebo náhledový monitory. Vidíš tam nějaký primární rozdíl jakoby pro tebe? Pro mě to má dvě výhody. U externích rekorderů já můžu nahrávat do různých formátů, kde mi to ta sonka nepovolí, tam jsem limitovaný XAVCS-kem, ale můžu to nahrávat do nějakých dalších vlastně formátů, které můžu potřebovat podle toho nahrávacího rekordéru. U klasického monitoru člověk vlastně má jenom ten náhled z toho, ale když já to můžu spojit i s tím nahrávacím zařízením, s tím rekordérem, tak je to pro mě vždycky plus, protože většinou ty rekordéry v tuhle tu chvíli, za kolik stojí, to, co poskytnou tomu člověku, což je třeba Atomos, co naskytnou třeba oproti stejně kvalitnímu monitoru, tak je tam většinou navíc, že mají ještě spoustu dalšího nastavení, víc zobrazení, třeba ukazují lutky a takovýhle věci, což mi hrozně vyhovuje při té práci. A hlavně rozdíl je tam, že třeba u některých takhle cenově drahých náhledových monitorů, když já potřebuji deskvíř vlastně natáhnout ten obraz, tak to většinou nemají v podpoře a tyhle ty adaptéry nebo tyhle ty vlastně nahrávací monitory, rekordéry to většinou mají. I jsou to ty levnější, tak mají pořád tu možnost, aby ten obraz natáhnul a dokázal jsem s tím dál pracovat. V dnešní době jsem se všimnul, že se hodně rozmáhají elektronický stabilizátory a oproti třeba stativům. Co si o tom třeba myslíš? Je to určitě na tom pohledu toho uživatele, co potřebuje využívat. Já sám jsem byl odkonaný na tom, že jsem spoustu věcí řešil stativem. V té době, když jsem začínal natáčet takový tu vlastní tvorbu, když se ten člověk byl rozjetej, prostě natáčeli se ty vlastní short filmy, které se pak posílali na nějaký akce, tak tyhle ta možnost nebyla, nebyly tady gimbaly, nebyly tady žádný stabilizátory, nebo byly drahý, spíš takhle to řeknu, nebo byly pro normálního uživatele nedostupný. Dneska se dostáváme do doby, kdy si vlastně normální hobík dokáže koupit Ronina, dokáže si koupit Mozu Air nebo další stabilizátory nebo nějaký z Ukraine. Je to mnohem dostupnější, než to bylo dřív. Ty lidi tomu mají mnohem víc toho citu, ale nejhorší se dostáváme spíš na to, že ty lidi nedokážou užívat statický záběr, což je naprosto a chyba. Já koukám na spoustu krásných videí, ale nevidím v tom jeden hezký statický záběr, což mi přijde docela škoda, protože ten statický záběr k tomu natáčení patří. Nemusí se všechno hýbat sem a tam, furt sem, nějaký takovýhle vymýšlet takovýhle další akční záběry, i když by se tam hodil prostě jeden klasický záběr ze stativu. Je jasný, že je to zase něco jiného, tím člověk začne pracovat. Já sám třeba využívám z Ukrajiny, výbil, nebo teďka vlastně nový třeba Krainy, Krain Plus, Krain 2. Je to podle toho, co mi vyhovuje. Já jsem třeba byl odkojený hrozně dlouhou dobu na DJI. Roniny, M-ko, S-ko, XL-ko, bylo to hrozně XT-čko. Vyzkoušel jsem fůru vlastně různých stabilizátorů, vyzkoušel jsem si i klasický glidecamy. Cestou, každý to má svoje pro a proti, je to hrozně znát, když s tím člověk pracuje. Já sám jsem teda spíš u toho, že, jak jsem říkal, z 90% používám spíš vlastně jako celkově monopod, protože mi dává tu volnost pořád s tím, že mám nějaký standardní záběr a můžu to mít i statický záběr. Ale když potřebuju, tak si můžu mít nějaký pohyby, s kterýma s těma můžu na mé v klidu fungovat, je to podle toho, co si na to dám za hlavu. Výhoda u těchto monopodů je s tím, že i když si vezmu klasický gimbal, vezmu si nějaký gimbal do ruky, klasicky třeba Ronina S, můžu na to přešroubovat ze zhorou a můžu to využívat i s tím monopodem, což je další věc, kterou když jdu na natáčení, tak můžu využít, ale hodně času já spíš teďka budu přecházet od těchto těch věcí, je super s tím natáčet, jsou to super závěry na nějaký cestovací a travel vlogy, je to úplně boží, protože už je to malinký, lehký, člověk to strčí do batou, ale hodně bych chtěl tenhle ten rok vyzkoušet i jiný vlastně trendy, spíš jiný věci, takže zkusit třeba Easy Rig, hodně natáčet spíš převážně z Easy Rigu, ale tomu už zase člověk musí uspůsobit to kamerový zařízení, tu klec, anebo celkovou tu kameru zase na nějaký větší zařízení. Je to hodně podle toho, co si člověk vybere, na co to bude natáčet a s čím bude fungovat, ale hlavní pro mě je to, že by lidi neměli zapomínat využívat pořád klasický stativ a využívat podle toho i ty standardní záběry, které prostě v těch videích chybí, což je hrozná škoda. Ještě, kdybych se jenom vrátil k tomu střihání. Máš nějaký třeba tipy a rady pro lidi, co začínají takhle s tím videem, než se ponoří do toho střihu, co by měli vědět? Určitě nejlepší jako je učit se, zkoušet, prostě jít něco natočit, doma se to zkusit sestříhat, pověste to na YouTube, na Vimeo, uvidíte, jak to bude vypadat, by se vám to líbí, když to na to budou ty lidi koukat. Je jasný, že od prvního videa nemůžete čekat, že to bude mít hned 10 000 shlídnutí, budete rádi za stovku, za 150, když to rozšerujete po Facebooku, takhle. Je dobrý se na to koukat, zlepšovat se, pak uvidíte prostě, jo, tohle bych udělal jinak při dalším videu, natočit se to, sestříhat to, jak chcete. Určitě je dobrý kouknout na nějaký YouTube. YouTube je matka moudrosti, já sám jsem se učil 90% věcí, co vím o technice.
98 super ne, tak nějakých 60% mám hlavně z YouTube a z různých videí, na který jsem koukal, aby se to člověk naučil, jak s tím pracovat. Nějakých 40% lidí jsem si přebral od různých profíků, co to dělají už x desítek let a vědí, jak s tím pracovat. Ale je dobrý fakt mrhnout na YouTube, jak to dělá někdo jiný, inspirovat se, nekopírovat a dělat to spíš potom svým. Jo, tady prostě vzít tenhle záběr, se mi líbí, tohle to využívat, ale je dobrý si přečíst pak nějaký standardní záběrování, s kterým pak člověk funguje, což je třeba neskákat pořád přes osu a využívat další záběrování, kterých budou chtít. Tak tohle byl David Kašpárek. Davide, kde ti vlastně lidi můžou třeba sledovat? Preferuju pořád Instagram jako svoji platformu, kde jsem jako Kašpárek _, prostě to najdete pak dole v popisku. Pak většinou na mém YouTube nebo na Vimeo účtě, který tam budou určitě taky, kde jsem jmenuji jako David Kašpárek. Pak ještě Facebook, tam přidávám hodně věcí, kde většinou přidávám i fotky, ale převážně většinou hodně věcí šeru fakt na tom Instagramu. Tak my děkujeme za pozornost, veškerý odkazy uvidíte tady dole pod videem a nezapomeňte nás odebírat, lajkovat, sledovat a mějte se pěkně. Tak ahoj. Čau, vždycky Sony.